Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, zběžný vlak číslo 1846 společnosti České dráhy ze směru Pardubice, hlavní nádraží, přijede na kolej číslo 3 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Hradec Králové, hlavní nádraží a Jaroměř, pravidelný odjezd 14 hodin 10 minut. Na koleji číslo 2 od staniční budovy ukončete nástup do motorového osobního vlaku číslo 5344 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 14 hodin 11 minut. Vlak je připraven k odjezdu.